Ahoj, já bych se vás chtěl strašně moc zeptat, že já hledám holku, která asi od 1. září 2009 do 1. července 2014 byla u mě ve sklepě, jestli jste někdo neviděl, protože naposledy, když jsem přišel, tak už tam jako ty řetězy nebyly. Potkali jsme se teda jako ve sklepě. Měla na sobě černý zakrvácený tričko, takový bílý šortky. Já jsem se na ní téměř neustále koukal. Nejenom koukal. Ona se na mě musela taky koukat, když byla v těch řetězech. A jsem se do ní totiž strašně moc zamiloval. A já nevím, jak bych to řekl, ale měla by být někde v okolí Prahy. A kdyby má takovou jako velkou výzvu tady, takhle, po té hlavě, mě mají nějak odsuť, až to jsem, myslím. Než jsem si jistý, ona tam byla tma, já už jsem to moc neviděl. Kdybyste někdo viděl už někde, prosím, nebo měla ještě kulhá trošku, ona měla křivou nohu, protože ona měla nalomenou, to byly naše takové hrátky. Ale kdybyste ji někdo znal, nebo kdybyste ji náhodou ještě někdo znal, tak prosím vás, mě jako řekněte. Já jsem celkem zoufalý, já nevím, co bez ní budu dělat, jo. Jako strejda už mě v tom sklepě nestačí. A já nevím, já jsem ji strašně moc rád. Jsem jí občas dokonce i dával najíst. A nevím, je to špatné, já jsem strašně špatný. Prostě jako, to byl můj otrok. A naposledy jí prej viděli na takové malé šedé zastávce někde v oblasti Prahy na autobusu. Tak prosím, kdybyste ji viděli, tak mě dejte vědět, anebo kdybyste ji znali. A nebo ještě je možnost, že kdybyste ji znali, tak mi prosím dejte vědět a já bych ji rád našel. Děkuji vám moc za pomoc a přeji hezký den. Naschledanou.